sestra. Dramatizace románu Jáchyma Topola. Možná někteří z vás mají některé otazníky. A samozřejmě nezaručujeme tím, že všechny otazníky zodpovíme. To by vám neřekl ani Jáchym Topol. Každopádně, ti z vás, kteří ty otazníky mají a chtějí je aspoň částečně zodpovědět, tak tady pak mají jedinečnou příležitost. Dneska po 8. repríze následuje diskuze o tomhle specifickém představení. Takže kdybyste chtěli, tak potom v řetízku. A ještě vás poprosím o potlesk, protože dneska jsme měli záskok. Tady!